tam to je zabarikádovaný. To je jackpot. Dámy a pánové, dnes je to přesně druhý den apokalypsy. Voda teče, elektrika zatím funguje. V minulém videu jsem našel nějaký základní vybavení, utekl jsem hordě zombíků a našel bezpečný úkryt. Dneska se zaměříme na opevnění base a využijeme situace, že zombíci jsou na straně města. To znamená, já jsem alarm aktivoval někde u tohohle posledního baráku, takže si to označíme dopředu, my tam dáme to, abych tam nechodil. To znamená, že když zombíci jsou někde tady, tak my samozřejmě využijeme situace a půjdeme na stranu druhou, protože přece jim neběhneme rovnou do náruče. Problém je, že ty zombíky jsem jako docela i natáhl, takže můžou být někde tady poblíž v tom lese, tudíž můžou být poblíž někde toho mýho úkrytu, ale ty asi zatím nějak řešit nebudu. Tak, půjdeme se napít. Půjdeme láhev s vodou. A podíváme se na naši oblíbenou kuchařskou show. A už máme přečtenou, že to nepotřebuju. To je taky přečtený. A teď asi budeme číst tu knihu. Venku teda prší. Není úplně nejideálnější, ale tak co už. A dostali jsme zkušenosti na vaření. Máme první úroveň. Paráda, let's go. Tak a asi... No. Matka příroda nám moc nepřeje. Chči jako prase, ale to nevadí. Jdeme dál. Tak už jsme přišli konečně zase zpátky do toho města. Tady jsme akorát objevili dodávku. Tak se potom půjdeme podívat dovnitř do toho baráku, jestli tam náhodou nebudou i klíčky. My vyfajtíme ty 4 zombíky, mohla být hračka. Ale hodlá už někdo z vás dechnout? Já jsem většinou povalil. Dechni. Mrcho. Kontrolujeme, jak je na tom to naše břicho. No, to je jako na tom dobře. A ta dodávka podle mě bude udržovaná. Chce možná ještě dřív podíváme na stav. Tyjo. To je na tom hodně dobře. Až na tu baterku, ale i ta baterka je jako taky na tom dobře, ale nemá benzín. Škoda. To je krůček k dokonalosti. Kontrolujeme ty zombíky, jestli náhodou nemají u sebe klíčky. Mě ani neprolejzal. Fotoaparát. Si vemu. Jejde, já jsem nechal ten baťoch na té základně. Kurva. No nevadí. Tak musíme improvizovat i bez toho. A mě to vůbec nenapadlo, že mi něco chybí. Nějaký baťoch. Kruciš. O! Ale ovšem. Jablko nepadá daleko od stromu. A máme klíčky od té dodávky. Napijem se. Je tu někdo? Sluchátka si vemu. No tak budeme brát jenom to, co poberem do rukou. Jsme se zase nepřetížili. Elektřinu nechci na druhé úrovni. A je tady dost žrádla. Z nějaký naberu. No, respektive si vemu všechno. Mám to tady nechat myším, nebo si to mám sníst já? Jo. Asi je docela dost. Tak vás vyfajtím přes okno. Tak, pojďte. No, já jsem jako myslel, že půjdeš přes okno, ty hastroši. Tak pojď. Máme 2. O, a ze 4 zombíků už zbyl jenom 1. A ani ten nebude. Půjdeme se podívat do té garáže. Generátor. Ten si označím, rovnou si ho označíme na mapě.
Mechanika ale 2 si vemu, tesařství na 500. Autobaterie typ sportovní. Škoda, že to není na tu dodávku. Ta dodávka ta snad nemá svoji vlastní, to je snad, myslím, obyčejný. Kanistr si vemu a hodím ho do té dodávky. A prkno si taky vemu. No ty prkna jsou docela těžký, váží 3 kg. Takhle vemu. Vyhodím na zem. Tak, necháme takhle tady. S tou dodávkou, ať vím, že to tam je. Budeme se podívat vedle do garáže. Tady další generátor. Mé ta hra chce, aby jsme přežili. Jsme postavili nějakou obrovskou bázi, když máme 2 generátory. A nám asi by teoreticky stačil i jeden. No, uvidíme. Tak, cesta je volná. Jdeme dovnitř, řešte dále do té boudy, podívat se na velbloudy. Máme. Rovnou sežeru třešně. Nemám rád třešně. To máme, bolesti máme z únavy. A jak jsme cvičili, no. Ještě to zatím nemáme jako vymaxovaný natolik, aby jsme byli bez bolesti, no. A to jsem cvičil ty kliky jenom 30 minut. Nic není. Taký tušky. Pásky a takovýhle blbosti. Brašna, no. Tak lepší než nic, no, když jsem to nechal na bázi. Tak aspoň máme jako nějaký baťoch, no. Tam naházím všechno. To budu potřebovat. Sluchátka si jaký vemu. A půjdeme dále. Tady už asi nic zajímavého není. Ale nám začínají ty bolesti. To není dobrý. Máme vysklený okno. Tak tam půjdeme zadem. Takže tady nikde nikdo. O, tam to je zabarikádovaný. To je jackpot. Jejda. Jsem viděl asi to, co jsem vidět nechtěl. 3. Tak vás si fajtíme. Tady milí diváci, to je Survival House. Tam je jako největší pravděpodobnost, že tam budou nějaký zbraně. Třeba by tam mohly být i nějaký sekiry. Který by se nám určitě hodily, jako jelikož jsme dřevorubec. Ale no tak. Vůbec, dechni. Ani to neskoušej, vůbec se po mně nenatahuj. Otvoro. Ale to je fakt nevýhoda tohohle módu, že prostě musíme fightit zombíka jednou po druhý. Nemůžeme jezdit na jednu, třeba 3. Ještě ne. Maximálně to jde s brokovnicí. S těma bolestma to není dobrý. A konečně už jeden zdechnu. Další. A si vyfajtím. Já ten Survival House chci. A chci tam jít hned. Nechni. Mohly by tam být i nějaký léky. No doufám, že budeme mít štěstí. To bude dobrý. Lootbox. Kde? Odbarikádovat, ano, to chcem přesně. Ale přesně chceme udělat. A ty pojď ven. A mně se nelíbí, že tam někdo buší na ty dveře. Já tam vidím možná z jiného úhlu, tak se jdem podívat z jiného úhlu pohledu, nevidím. Nikdo za barákem není. Vidím. Je tam nějak jako, že bych tam viděl ještě? Kolik vás tam je třeba tak plus minus? Ale tady to je volný.
Tam útočí na jedny dveře. Já jsem tě viděl. Tě rovnou vemu. Trošku ušetříme tu baseballovou pálku a go umlátím kladivem třeba pro změnu. Dechni. Tam vás bude tak minimálně 3. Tam jsou. Víte co, já si pro jistotu odbarikáduju ty dveře, protože člověk nikdy neví. Ty prkna se nám budou taky hodit. Jo, to se tam vejde všechno do té brašny. Všechno to tam nacpem. Pivku asi tady taky nebudu potřebovat. Samozřejmě to je zamčený, no to mě ani nepřekvapuje. Ne, tak 2 jsou tady jenom. Jsou ty dveře. Techni. Tak, a jdem se podívat, co nám tady připravili naši přeživší. No, sekira. No, to je zrovna taková ta sekira, kterou nemám úplně v lásce. Ta je dobrá jedině fakt na to dřevo, no. Jak z názvu napovídá. Jsem nehodil. Jo, ona tam furt je. Přijíváme do brašny a páčidlo si vemu taky. Jaké na tom to moje kladivo? Tento je pane moc plný. To moje skoro plný, ale potřebu. A my už jsme docela přetížený. Tady ve skříni nic není. Budík, vole. Strčte někam, nechci budík. Tady jako jo, to je vše jako jo. No, tak to je hodně slabý loot teda. Čekal jsem, že to bude o něco veselější. Tak jdem zpátky. Tak, jsme zase před tím barákem. Za chvíli budu dávat náš pořad o tesařství, tak ten nechci prošvihnout. Aby bychom mohli uvařit teoreticky to maso. Aby bylo poživatelný. Třeba. Mám si tu televizi sem. To hezky tady připravíme. Samozřejmě zatáhneme závěsy, ať nás nikdo nečumí. Položíme televizi sem. Připravíme. Zvuk stlumíme, naladíme si Life and Living. Teď budeme jenom čekat. Než se nám to maso udělá, upeče. Většina už je upečená, jak si ho vemám. Až na to losose. To my ještě necháme chvíli, povaříme. Tak a teď už je i ten losos. Vypneme, ať nám to nespálí celý barák. Tak, kolik nám to dá XPčka? Ještě by to mohlo dát aspoň na tu druhou úroveň, prosím. Tak asi nedá, no, konec pořadu. Tak my máme tyto čerství, když toho jídla máme tolik, tak si to rovnou seženem celý. Nám to zvedne nějakou to sílu, že toho víc unesem. A přemýšlím, co teď otázka, jestli se vrátit zpátky na tu bázi. Vzít si ty prkna, ale já nemám stejně hřebíky, takže to je prostě teď v tuhle chvíli taky na hovno. Já se mi tam vrátit nechce. A tady už to mám celý prozkoumaný. Tady už asi nic zajímavého nebude. Jsem byl, tady jsem taky byl. A tady máme jenom ty 2 baráky. V tomhle jsem byl? Ne, v tomhle jsem taky byl, si myslím. A v tomhle taky. Takže se zkusíme asi podívat dál, pokusíme se najít ty hřebíky a zatím si to necháme u té dodávky všechno. Že nás ty prkna docela tížej, takže to u sebe asi nemusím. Možná tam nějaký ten bordel vyházím rovnou do té dodávky. No v tom koukám ještě nějaký bordel je. Tak to k tomu přihodíme. Věci na sváření, ty se taky budou určitě hodit. Až pak budeme maxovat obrábění kovu.
Tak, teď jsem tam vyházel ty tunový prkna. A jdem se podívat hluběji do toho města. Mělo by to tady teoreticky být čistý. Protože veškerý ty zombíci šli za tím alarmem. Což prostě budou tady. Takže buď to tam budou nějaký menší hordy, ale ta hudba se mi nelíbí. Nebo tady nebude nic. Ale vůbec se mi nelíbí ta hudba. A tady nikoho nevidím. Co je? Hej, halo. Tři? No, jenom 3. Tak pojďte. No, tam je nějaký černý auto. Zajímá mě, jestli nemá benzín to auto. Se rovnou podíváme. Prázdná nádrž, no. Tak to jo, no. Ale tak jako je v docela dobrým stavu. To auto. Vůbec to není jako špatný. Že pak budu moc vybírat, až budu moc hotwireovat auta. A to já mám rád, možnost výběru. Tak, zdechni. Ty taky. Už nevstávej. Nazdar. Co pak je tady pošta? Noviny. No nechci. Nechci denní tisk. Pojďme se podívat do té garáže. Se nedá dostat, tady jsme rovnou vítáni, když to je otevřený. No takový pocit, že tam byl zombík, ale tak. Hele, řebíky. A 2 dokonce. Bohatě bude stačit. Tak pojď. Lehni na zem, lehni. No, tak se mi to líbí. Máš. A my se jdeme asi vrátit na naší bázi. A dostali jsme zkušenosti na dlouhá tupá zbraň. Takže máme úroveň 1. Jaká to krásná začátečnická úroveň. Já jsem nechal rozcapený dveře, no. Tak to je taky pecka. Asi bych tady trochu poklidil. Co myslíte? A je úplně není nejlepší nápad být s těma mrtvolama. Přímo vevnitř. A tady pohodím někde do lesa, ať na vás nemusím koukat. Ježišmarja! Takové jsem teda nečekal. Tam na mě vyběhneš, ty vole. Já tady mám uklízet. To u nás vypadá hezky. Tak, dobrý, změna programu. Hodím tě sem. Na vás nemusím čumět. Tak, tohle mi nějakou chvíli asi zřejmě zabere. Co s tou krví? To asi, ono to ni... Jo, dlahu, jo, to úplně nechci. O to pak jde i nějak uklidit, ale na to asi bych potřeboval nějaký dezinfekční prostředky, a to asi teď úplně ještě nemám. No, co bych teď následně udělal je... Kolik těch prken mám? Toho podle mě moc nemám. 1? To já neměl jsem... Kde jsem zase nechal ty prkna? Kde jsem toho měl hromadu. Já jsem debil, já jsem zase ty prkna tyhle vyházel do té dodávky. No je. A tak to nevadí, dáme asi nejdůležitější prkno, kde potřebujeme. Je samozřejmě, kde spíme. Jo, já nemám ty hřebíky připravený. Otevřít 1 krabičku, prosím pěkně, a zabarikádovat. A tady máme ještě 1 prkno. Já bych to prkno možná dal někde z boku. Protože
Mám takový mírný pocit, že tady bude někde poblíž ta horda, tak kdyby náhodou přišli k našemu úkrytu, tak aby hned nezničili ty okna, ale aby nejdřív útočili na ty prknáš teprv potom. Tak máme na to větší čas zareagovat nějak. No, víc prken teda bohužel nemáme. Tak samozřejmě zavřem tu garáž. Možná mohl zavřít rovnou. Kolik to má? To má kapacitu 39, sem zatím můžu vyhásit nějaký ten bordel. Sekiru asi teď používat nebudu. Sice s ní rychlejc útočím, ale tahle ta útočí pomalu, takže to není nic úplně super. Abych chtěl spíš najít takovou tu menší, nebo tu hasičskou sekiru, ty jsou jako podle mě na ten fight mnohem lepší, než tahleta. A je fakt vyloženě prostě na dřevo. Zase na to dřevo prostě hodně vydrží. Aspoň tak. A ta krev mě fakt neskutečně sere. Asi s tím v tuhle chvíli nic neudělám. Tak, toho máme, podle mě toho jídla máme víc než dost, takže si hodíme do mrazáku, nechám si jenom jedno. Jsme extrémně žízniví. Co je vůbec připraveno na tom stole? Chci napít. Je to polévka, cereálie. To je stél. To sežeru rovnou. Za chvíli budu dávat náš pořad. Budu dávat zase večerníčka. V 18 hodin. Tak, misku vyhodím. Tu nechci. Cereálie jíst zatím nebudu. Že to hodím do lednice. A my se asi budeme vzdělávat. Knihy ty budu dávat sem asi. Co to ne to? Neplete. Už si to tady v tom děláme nějaký řád. Že postava je stejně teď unavená, že teď asi dneska už na žádnou výpravu nepůjdem. Trošku si tady uděláme pořádek a hlavně co uděláme je, že si vememe tu naší tašku, kterou tady máme tak prestižně a nádherně vystavenou. Připevníme si ji rovnou na záda. Tady máme taky nějaký bordel. To bych se rád zbavil. Pekač toho se hodím do kuchyně. Že tady bych ten pekač určitě nehledal, jak se znám. Pušku. Ty věci taky nepotřebuji, takže to položím zatím tady na ten stůl. Pila by se mohla hodit, ale taky asi teď v tuhle chvíli nepotřebujeme, takže to tady všechno vyházíme, trochu poklidíme. Cereálie, uklidíme. Jo, to máme zaplý. Pak když tak douklidíme ten zbytek. Farmaření. A dostali jsme taky první úroveň farmaření. Ze začátku se takhle snažím prostě dívat na ty pořady, aby jsem získal co nejvíc XPček. Co to jenom prostě půjde. Že to jsou prostě free XPčka, který dostávám jenom za to, že prostě koukám na televizi. Se prostě ty XPčka se vždycky hodí. Ale to tesařství, to hodně co chci prostě vymaxovat je to tesařství a samozřejmě potom ta mechanika. Prostě dvě takový za mě jako nejdůležitější asi perky, které tady jsou. A my jdeme vyklidit ten zbytek. To co, my si ty pekáče tady vystavíme. Na kazety se podívám, až přečtu knihu. A dostaneme ještě z toho víc XPček. Půjdeme se umýt. Jsme čistotný, hezky připravený. Napijem se. Zacvičíme si.
Tak pomalu nám stoupá pravidelnost. A až tu pravidelnost budeme mít na vyšší úrovni, třeba až to bude někde tady, tak samozřejmě potom z toho nebudeme dostávat takový bolesti. Už naše postava na to bude prostě zvyklá. Si ten baťoch nasadíme zpátky, ať už se nám nestane, že půjdeme na výpravu bez toho baťohu, jako se nám bohužel stalo. Tak a to je pro dnešní video vše. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like a odběr. Popřípadě mi napsat do komentářů, jakou hru mám natočit příště. Já se s vámi loučím a ahoj.